A proč tam dostala zrovna ty kalhotky? No, protože to bylo první, co mě napadlo. Jako, protože člověk si přeci jenom jako upravuje různě tu kombinézu i během závodu. Teda já jsem to dělala, protože mě to nebylo příjemné, když mi třeba sjížděla nebo něco podobného. A to bylo první, co mě napadlo. Jako říkala jsem si na hloupou otázku, hloupá odpověď. Ale ta situace gradovala, protože tam potom do toho vstoupil tehdy tuším Jaromír Jágr, který ti nějak doporučil přes média, aby si radši jezdila bez kalhotek, a ty jsi mu údajně ty kalhotky poslala svoje. S přáním k narozeninám. Poděkovala za ně. Oni se k němu vůbec nedostali. Někdo ukradl tvoje kalhotky. Ano, přesně tak. Já nevím, kdo jste kolem Jaromíra Jágra ukradl kalhotky tady fantastické biatlonistky, ale koukejte je vrátit. Ještě pořád máte čas, pokud je nenosíte. Teda to už je nevracejte. Jak může někdo ukrást kalhotky? Já nevím. Já jsem taky doufala, že to je taková věc, která se k němu jako přece logicky musí nechat dostat, kdo by se je nechával. Taky mi to přišlo divný, ale bohužel jsou už pár let pryč. Někde pryč. Radost ze hry i z vítězství. To je Sazka, hrdý partner českého olympijského týmu.